Šimone, jaké je tvoje životní motto? Moje přítelka by mě zabila, ale říkal jsem vždycky sex, drogy a rock and roll. Teď už je to teda spíš, nevím, doma na gauči s bramburkama. Jaká je tvoje oblíbená celebrita? Asi Harry Styles nebo Cillian Murphy. Tvoje oblíbené místo, kde bys chtěl bydlet? Když Česko, tak někde kousek za Prahou, v nějaký vilce třeba. A když ne Česko, tak třeba Francie. Kde bereš motivaci v životě? Asi z přátel a z lidí, co mám kolem sebe. Kde se vidíš za 10 let? Jestli ne mrtvej, tak doufám, že dobře, nevím. Rád bych se živil hudbou a rád bych byl schopný se sám o sebe postarat. Jaká je tvoje oblíbená barva? Asi černá. Jde to vidět. Dobře, super. A jaké máš tetování? Tetování mám pár zatím, teď jsem měl takovou menší pauzičku, ale mám old school takovej boxu, takže mám nějaký boxery, pak mám motýlka a chci v tom pokračovat, no akorát teď na to není moc čas. A který máš nejradši to tetování na sobě? Tyjo, nejradši mám, asi si nemůžu vybrat, ale asi tyjo, boxery nebo ten motýlek. Šimone, ty jsi zpěvák, byl to vždycky tvůj sen? Vždycky asi úplně ne, protože studuju zdrávku, takže jsem chtěl být záchranář, ale nějak mě to k tomu doneslo a teď to dělám, takže teď je to můj sen. A jak tě to doneslo, jak jsi k tomu přišel? Začal jsem jako malý hrát na kytaru, moc se mi to líbilo, jezdili jsme vždycky na vodu a tam někdo hrál, tak se mi to moc líbilo a začal jsem se vlastně učit sám a tak to nějak vzniklo a pak jsem začal k tomu i krákorat. A rodiče tě podporují? Maminka mě podporuje. Ty jsi teď natočil nový videoklip. Jak písnička vznikla? Písnička vznikla docela dlouho. Videoklip jsem natočil s mojí krásnou přítelkyní Justinkou. A písnička je vlastně rozchodová taková a paradox na tom je, že jsme to vydali na 1. máje, takže je to takový... Ale vy jste teďka nově zamilovaný, takže to nemůže být rozchodová písnička. Jo, no, ono je to teď takový docela trendy, že ty lidi píšou o tom rozchodu, tak jsem si řekl, že to udělám taky. Nechceš udělat nějakou novou písničku zamilovanou, máš novou přítelkyni? Asi 100% udělám, ale teď nás čeká jedna taková rocková věc, asi koncem prázdnin nebo začátkem září. Prozradíš jaká? To asi ještě ne úplně, ale bude to ostrý. A co tě teďka čeká v létě, nějaké koncerty? Teď mě v létě čeká určitě pár koncertů. Chtěl bych udělat Rock Café v Praze, takový menší komorní. A pak bych chtěl teď udělat 3 live sessions vlastně i s klipem a nějaký covery naspívat. Šimone, tebe srovnávají s tím, že vypadáš jako James Dean. Jsi s tím spojen taky? Asi možná stylem oblékání a možná mám rád stejnou hudbu, ale jinak asi vizáží, myslím, že úplně ne. Tak komu si myslíš, že jsi podobnej? Asi Šimonovi Opovi. To je nejlepší odpověď. James Dean byl takový rebel, seš taky? Nevím, no, do televize Nova jsem ukázal zadek, tak já nevím, jestli je to rebelství, ale jo, docela jo. A co nám ukážeš dneska? Dneska snad radši ani nic. Jsi poprvé na Karlovarském festivalu? Ano, jsem poprvé. Co tu dnes máš, koncert? Dneska tu mám vystoupení, zaspívám tu pár písní, včetně tý mojí. Jaké písničky nám zaspíváš? Zaspívám konkrétně od Amy Winehouse Valerie a svoji píseň Looking Out, Looking In. Tak jo, děkuji moc za rozhovor.